Ach jo, tak ještě jednou. Boom. Musím začít snažit. Musím být variabilní. Pojď. Boom. Tak. Ups. DDT. Já on se odrazí, když takhle běžím, dobře. OK, je mi to jasný. Boom. Tak já jdu teda pro tu židlu. Oh shit. Tak pojď, kámo. Mimochodem je to stále na normálu. Ještě jsem to neměnil na easy. Oh shit. Jsem to... zmáčkl. Tak. Dobrý, no. To jsem přesně chtěl. Reverse. Boom. Vylez. Shawne, vylez. Jo, jasný, super. Haha, utekl jsem ti. Háčko. Jo, jasný. Reverse, haha. Boom. Zase mi zmizela židle. Do schodu? Tak ne, člověče, to jsem ještě neviděl. Ale do prdele, Shawne. Vem tu židli. Nebo uděláme to jinak. Nejprve tohle. Jo, bezvadný. Tak teda doufám, že ho nenapadne to vzít. To je bylo horší. Tak, teď už. Ježišma, ups. Oh shit. Dobrý. Tak. Ještě. Tak. Nech toho. Mankinde. Nech mě. Nech mě vyhra. Au. Sakra. Já jdu zpátky do ringu, to bude lepší. Lez tam. Ještě cokoliv udělá. Tak. Pojď sem. Ne, ještě ne. Finisher. Super kick. What the fuck, Triple H? Ještě předtím, než byl Triple H? Raz. Dva. Oh my god. Raz, dva. A je tam krev, vidíme tam krev. Dneska bylo, zastavte zápas. Zastavte zápas. Mankind je už pro boha, už dost. Raz, dva. Mankind je už dost. Nevydržíš toho víc. Boom. Tak a prosím tě. On se zase zvedl. Mankind je dost, to nevydržíš, chápeš to? Už ne. Prostě ne, Mankind je. Stop. Raz. Jenom jedna? Hruba, Mankind je dost. Jen by mě zajímalo, co tady dělá Triple H. Mankind je prostě už víc toho nevydržíš, chápeš to? Víc prostě ne. Vedni tu židlu.
Chápeš to, Mankind, to stačí. Ježišmarja, zakrvácená. Sakra. Au. Signature move, Burma muž. Ups, vedle. Jo, což... Reverse. Boom. To by asi ze sloupku nějak, ne? Připokádám. Too fast. Yeah. Já prostě Mankind dostal úplně... Jo, super. Jas, dívejte se na ně. OK. No a naštěstí. A pozor, super kick. A pozor, triple A, co dělá? Hodil ho dovnitř, škoda. No, skoro hodil dovnitř. Tak jo, pin. Jedna, dva, tři. Oh. Znávám, trochu mi to trvalo, ale je to tu. První vítězný zápas v kampani. Hej. A jo, uznám teď. Mankind, Bro and Tyre. Timeline menu, co to je? Jo, to je asi to, že jo. Are you ready? Jo. Are you ready? Michaels and Helmsley versus Mankind a Undertaker. Teď nevím, kdy. V roce 97 to je jasný, ale nevím, kdy. Nevím přesně datum. Dneska je mimochodem 26. listopadu. Udělejte všechny historické bonus objektivy. Dostaňte Mankindovu zranění na moderate, Undertakerovo na light a to poslední je co? Win by pinfall. Hidden objective. Triple H, ještě předtím, než si začal říkat Triple H. Úplně si jinou hudbou, než ho znáte. Hunter Hurts Helmsley. Welcome back, ladies and gentlemen. And how about this match, King? The 1997 King of the Ring winner, Hunter Hurst Helmsley, teaming up with the charismatic Shawn Michaels to take on Mankind and the former WWE champion. The Undertaker! Undertaker's not the WWE champion because of Shawn Michaels. All four of these men have history together. Much like you, Ross, it's not great. Což se, že ho událo tam, jak ho trefil židlou. Odána radost od pana Ludvíka von Beethovena. Já jsem rád, že jsem to dal, člověče. Uznávám, trvalo mi to dva party, ale ty jsem to dal. Dal jsem to a to je dobře. Už se do toho pomalu dostávám. Určitě jste viděli ten posun od toho prvního zápasu až po ten třetí, tam určitě byl posun. Do teďka HBK, to jsme viděli už. Mankinda jsme taky viděli. Pozor! Pozor! Mankind. Ups. Tak teď pozor. Woo! Ano, Pepička, jsem tleskal. Nejdelší intro na světě. Ale Undertaker. Oh. Šílený pohled číslo jedna. Ha,
Ale fakt, jako takhle pomalu jít, to už je trochu moc. Tak kdyby to bylo zpomalen už. Ale tak vidíme to intro poprvé, tak to nechám celý. Já si zatím dojdu pro pití, jo? O nic jsem očividně nepřišel. A fakt je několika minutový intro pomalu. Undertaker je dobrý, ale jeho intro je dlouhý. Zvlášť WWE 13. Tak teďka mě musí ale říct, jak se taguje. Protože vůbec nemám tušení, že by LB. Nebo Right B. A spíš LB. To je můj tip. You can search for object under the ring. Ano, to víme už. Jo, takže prostě asi ne. Takže HBK, jo teda, Triple H. Fakt nebudu říkat Hunter, Helmsley, nebo jak. Pojď sem. Mankinde. Tobě to minule nestačilo. Vypadni z toho ringu. Jo, LBT, dobře, díky. Jak se skáče ven z ringu? Jde to vůbec? Jako myšleno, že bych, víte co, skočil přes ty provazy k němu. Sakra. Je, to jsem nechtěl. Omiunul. Viděli jste toho omiunul. Sakra. Já jsem to... Dvakrát jsem to zmáčkl. Bullshit. Vedle. Vedle Mankinde. Sakra. Shit. Au. Hoho. Boom. Sakra. Ne, ani omylem. To ani nechci já. Jsem pustil. Vedni se. No, to jsem taky nechtěl, ale aspoň mu trošku blížíme. Hidden objective. Předpokládám, že když mi ukázali, že ho mám něčím trefy, že jak se berou zbraně, nebo teda zbraně. Židle a to spod ringu, tak předpokládám, že to bude mít s tím souvislost. Too late! Fuj! Vedni se. To jsem taky nechtěl ten lock, ale... Shit. Too fast! Jo, jasně. Jasně tu fast, man. Uhni Undertaker. Uděláme takhle. And here's the tag! Hello. Dlouho jsme se neviděli. Jasný. Já to zmáčkl. Co? What the f***? Zase jsem to zmáčkl. Bullshit. Podvod. Too fast, jasně, vole. OK. Dobrý no, tak to moc nevyšlo. Too late! No nic, tak HBK dostává sadu. Reversed! Ha! Boom! Ale co jak bude? Nebude? Jo, jasný. Klik. Něco se Mankind chystá udělat, takže... Jo, no. Tak to bylo... To bylo až moc jednoduchý.
Tag? And here's the tag! Tak já taky. Tak co Undertaker, jak se máš? Jak se vede? Ne, to jsem nechtěl. Prostě jsem neměl šanci. Au. Cuf. What the? Aha. Nic takového, Taker. Nic takového, boom. And máme signature move. Na to má on, sakra. Au. Finisher. Jasný, super. Au. Dobře, dobře, HBK. Díky, Taker, že tam stojíš. Oh-oh. Dobře, dobře. Mankind to Shine a Light. Asi odpočinu. A kde je teďka vůbec? Undertaker, ne? Furt. Oh shit. HBK, co tu děláš? Co tu děláš? Uh-oh. Too late, jasně, ale. Jo, jasně. Ne až ho tam. Haha, jak mu to vodilal ty provazy. Čeká, tam zkus skočit. No, tak ne. Boom. Jsme si kvit. Já bych rád vlezl do ringu. Díky. Hej! Co to sakra bylo? Jo, jasně, jasný. Zase mi... On chce něco prostě udělat venku se mnou. Mně je to úplně jasný. Tak. Vy jste tam, chlapci? Ups. To jsem nechtěl. To jsem chtěl dovnitř. Dobrý. Ježišmarja, ne, já jsem diskvalif... Shit. Shit. Jsme oba? No, já jsem zapomněl. Sakra. Ups. Se stane, no. Tak. Jo, jasný. Já jsem to zmáčkl, očividně nic. Jo, dobrý, no. Rozočí, viděli jste to, co to mělo být? Sakra. Reversed. Jo, dobrý. Já ještě lepší. Co? Jo, jasný. Reversed. Ha. Ne. To nemám šajnu. Rope break. Jo, jasně, ale. Zase nic. Jasně, halo.
Ty jsem to nezmáš, blbec. Too late, prostě. Road break, okamžitej. Ale ne! Já to podržím tak dlouho, že on udělá tohle, no. Shit. Jasně. Zase, vole! Too late! Já jsem to nezmáčko, blbec. Co? Běžte do prčit. Hello, zvedni se. Au. Jo, jasně, choke slam rovnou, jo. Dobrý, no, vole. Reversed, haha, nic takovýho. Choke slam nasrat. Tak. Nic takového, pane Undertaker. OK. Boom. Running DDT. Jo, jasně. Ho? What the? To je nelegální. Raz, dva. Jo, on udělá jenom dva, škoda. Nech, submission nechci. Cože, in the nipples? To asi ne, že? To jsem asi slyšel hodně blbě. Je tam takhle do kopu, Taker, jako, do toho rohu. Bo, what the, co to bylo? Co to bylo? Taker, mohl by se dostat už na light damage, prosím. Do prdele. Sakra. Jasně. Au. Too late? Ježiš, on to fakt chce udělat. Ne-e. Take... Jo, jasně, super. Dobrý, pohodička. Ne, není to taková pohodička. Halo. Jo, ještě mě zvedni. Dobře, díky. HBK, teda Triple H, díky. Tak já se vrátím dovnitř teda. Už jsem měl, hoď ho tam. Ne, jsem ne. Hoď ho dovnitř. Triple AG, díky. Jo, jasný. Proč ne, vole. A jen to si furt normal. No, on to asi fakt chce udělat. Nic takovýho. A já myslím dovnitř. Come back! Shit. To nebylo nejlepší. Jo, on je hodí dovnitř, díky. Díky. Vedni se, ale.
A já jdu do prdele. Ani asi fakt se prohodí tím stolem. Too late, jasně. Pozor! Je to tu! Boom! Tombstone Pile Driver, ani netuším, jak jsi to udělal. Ale to je jeho finisher, jak to jsem to udělal? Jo, on je tady nějaká schopnost, že mu můžete jakoby ukrást ten finisher. Teďka jenom potřebuji, aby on udělal tag. Že já se tagnu. Výborně, a teďka ho musím dostat na moderate. Musím naprosto domlátit Mankinda, nejlépe tím. Už zas? Hit the table, cože? Boom. Taky už je light, super. Jdem dovnitř. Shawn Michaels tam dostal docela sadu. Od Takera. Od Sam. A je to tady. Tombstone, ne. Finisher, mám finishera. Sakra. Reversed. Y. A je to tu. Pedigree. Raz. A je to tu. Pozor. Boom. Moderate, no. As Shawn Michaels strike Undertaker with a chair to the DQ, to dobře. Tak Michael si pojď sem. Sakra, ne! Uf. On je docela už kelu, ale. Ne, A pokud mě hodí dovnitř, tak je to v pohodě ještě. Jo, super. Au. Bezvadný. Já se k té židli nedostanu. Proč jsem grogý? Já ho udeřím, tak. Tady by to mohlo být v pohodě. Výborně. Tak pojď sem za mnou, Takere. BOOM! Co tě? Tak. Tak a pozor, máme to tu. BOOM! My jsme diskvalifikováni, jak je to možný? Klasika, jak si vždycky zvedne, huh? Hunter Hurts Helmsley byl odemčen. Neboli Triple H. Taky Hunter Hurts Helmsley, takový dlouhý jméno. Kdo se to má zapamatovat? Hunter Hurts Helmsley vs. Dude Love. Hit the pedigree and pin in 10 seconds. In 10 seconds, dobře. Takže já to teď tady střínu.